Takže ahoj lidi, v tomto videu si zahrajem obby. Jsem tady s mým kamarádem. Ahojte lidi, jmenuji se Mareček a pokud chcete jít na můj YouTube kanál, tak si na YouTube vyhledejte @ Mareček Roblox s Mikeskama. A tam uvidíte kanál, který má 40 odběrat. Lidi, došel tam někdo, počkejte. Buddy, přestaň! My natáčáme. Řekni ahoj do videa. No, lidi, on zamával. To jste asi neviděl. No, můj pes vidí. Běž na jeho YouTube kanál. Počkat, teď ho bude. Ještě srdečku, díky, se natáčáš. To je jak dobré, počkejte lidi. Reálně, jestli vám to takto bude ukazovat, která je ta správná a která ne, tak je to brutalka easy. To bylo na střídačku. Hej, skákej. Hele, druhá. Jump! Kdybych tam najednou skočil. Tady. Kdybychom tak učinili. A nahlas. Řekni to. No, můj kamarád vám chce zaspívat písničku. Kdybychom tak učinili, pohýbali bychom bíli. Wow. Ne, mě to mizí. Počkejte lidi, já ještě mu něco ukážu. A víš co? Počkej, běž si teďka do Bandicamy. Počkejte lidi. Když tam bude nějaká trapná scéna, tak můžeš dát toto, co ti to jde, sestaví. A to staví. No, lidi, takže. Jsme domluveni, jsme jenom něco domluvali. No nicméně škola je fuj. Lidi, škola je nejhorší věc na světě. Běhni radši v vodě. Lidi, stáhněte si 8, abyste měli taky nervy jako my. Možná z toho nebude vidět video. Nemožná z toho stáhneš tady. Však jo, tady. Možná v dalším videu. Ne, lidi, protože by se vám tam ukazovalo temno, protože lidi na Bandicam je hrozně na nic. Když si chcete dát full screen a vždycky, když zapnu 8, tak tam se vždycky dá full screen. No a to lidi prostě začne najednou fotit. Ten Bandicam a najednou tam furt bude tam mít černou obrazovku. A navíc se mu ta osa ani nepůjde vypnout, takže bude muset. No, takže 8 možná. Hele, můžu to mačkat, já bych to chtěl mačkat. Už to nejde mačkat, já bych to chtěl mačkat. Ty bys jako chtěl fakt toho Buddyho mačkat. Tebe bych chtěl mačkat. My jsme byli na fotbale a my jsme na konci, byli jsme na fotbale a my na konci prostě jsme vysvětlovali, co mají dělat brankáři, když chytají míček a někdo řekl, že se s nima máme šukat. No. Lidi, vždycky, když my fotbal ukončíme, tak my máme říct, jsme tým Fatr, ale já vždycky s ním říkám, jsme tým Fotr. Protože prostě fotr je fotr. To si nikdo nevšiml. Paní Ela Škodíková, největší šéfka. O to ví, tak ať zvedne ruku, nebo spíš ať napiš do komentářů. Vám, že na tento video dá, aby tam byly zaplé komentáře. Jo, dám. A napište tam, že paní Škodíková, největší šéfka na Napište, světě. paní Škodíková je šéfka. A dostanete srdíčko od něho. A like. A okomentujete. A okomentuje to dobrá odpověď. Je to znáte srdíčko. Jsem říkal. No a v dalším videu řeknu ty komentáře, co tam byly. Lidi, já bych na můj YouTube kanál mohl třeba natočit nějaké video, jak budu odpovídat na vaše komentáře, ale já jsem už skoro na všechny odpověděla. Nějaké, co nechápu, tak na jeden si napsal nechápu tě a na nějaké, které nechápu, prostě, tak tam jsem ani nic neodpověděla.
ale jednou Hej, jsem tam kamo, to mně se odpověděla to tak na laguje, chápu. že? No, to lidi nevšimněte si na ty velké počítače. Počkejte. Halo, že to máš skoro na minimum pomoc. Hej! Počkejte. Možná to dám. Okay. Yes, dal jsem to. No nic. To mi připomíná čísla jak ve škole. 1, 2, 3. A na konci U. Počkej, jak dlouho natáčáš, aby to video se nenahrávalo potom dlouho? 5 minut, to se teda bude nahrávat dlouho, ti říkám. Nevadí. A jestli necháš ávku a zatím budeš třeba do florbalu. No nicméně napište ještě kam chodíte a zem. A jestli tam bude hodně komentářů do fotbalu, tak dávám zase srdíčka. A ještě, kdybyste napsali, že dřív jste chodili do florbalu, tak tam já dám hrdíčko. A teda už u florbalu. Jako přes můj účet. Otevři se. Ty stará bedno. A přes můj účet tam vám já zase napíšu. Třeba jsem tvoje mama říct se pravidlama. Jsem se zabil. No nic, takže. Jináč lidi doufám, že se mu s tím bude dařit, jako. Ani to nevypadá moc nadějně, zrovna jsem tady ukázal ty to zas. Pojď, rychle musím jít. A už můžu jít. Ještě jedna. Tak to bylo jak těsně. A má to. A nic. Takže. Jako lidi možná můžete vidět, že mu to zatím moc nejde, ale on je zatím on zatím to hraje docela nově na tom notebooku. Takže se když tak nedivte, jo. A mám dost starý notebook, takže proto se to tak laguje ty hry. Kolik máš teď FPS? Nekoukej se. Počkejte, aby to lidi věděli. Ne. No. No. Squid Game. Kdo byste chtěli jít do Squid Game, ale? Já. To ale víš, že by tě tam bez tak zabila. Je to jedno. Jo, kvůli škole, že? Koho baví škola? No. Můžete mi jako vysvětlit, koho baví škola? Nikoho jináčího, než tady tohoto pandu. Ukaž tu myšu na toho pandu. Podívejte tady. Panda to chodí. Toho jediného to Jo. baví. Mám si tam ale ukazuješ myš. Co? Já jsem skočil. Akorát spadl znajdu tady tohoto. Ne! Aha, to mě nezabíjí. Hej, to bude jak dlouho trvat. Větro je lidi. Větro, tady napsané, že je větro. Tady Větr. byla. No, větrno teda. Takže větro. Větrno. No, že lidi, pokud byste chtěli taky tak natáčím, tak podívejte se na můj návod, ještě se podívejte na nějaký tutoriál, jak si udělat YouTube kanál a potřebujete k tomu Google účet. Možná lidi někdy natočím video, jak udělat Google účet. Pokud by si nevěděli, jak mohla to udělat. Jsem chcípl. Máš rád Luky YouTube bez účtu, já to nesnášám. To nikomu nemůžu dávat odběry ani komentář. Však jo, To to je nejhorší. Už já si pamatuju, jak na ten počítači jsem já měl ten YouTube bez účtu. Tak, ale to mě zabíjí. Tak jo. Au. Musíš mě Tak tady... já tě jdu zabít, dobře? Ne, nebuchej mě! Au! No, já jsem Wow! hodil jsem tě Wow! totiž. Lidi, já jsem ho hodil, tak můžete vidět, že jsem ho klidně aj zabil.